Přátelé, já jsem zvyklý na zimní stadiony, kde jste všichni. Povinná účast, protože se jedná o koho? Jedná se o vaše děti. Některé děti tady sedí, asi jedno, takže o tom bude řeč, 2. Takže tady musí být všechny rodiče s malými dětmi, protože teď vyřešíme spolu, nebo díky vám, vyřešíme jejich papání. Já nebudu zdržovat, protože do vás hned musím za půl hodiny napumpovat všechny důležité informace, které se týkají výživy našich malých ratolestí. Co máme rádi? Děti. Co mají rádi děti? Hranolky, pizzu, bonbony, džusy. Čili prosím, věnujte pozornost tomu, co se snažím už x let implantovat do kebulek těch našich dětiček, protože oni budou těmi, které potom budou zdravé, milé děti. Tady to máte jasně napsané. Kdybychom přemýšleli jako rodiče, kdybychom přemýšleli o tom, jak máme krmit naše děti, aby byly zdravé, musíme si uvědomit současně, v jakém stavu jsme my a co jsme dělali se svým jídlem my a jak nám nebylo dobře a kde si, co si a tak dále. Jinými slovy je důležitý přemýšlet o tom, co máme tomu dítěti dát. A ne přišla babička a přinesla čokoládu, no když to bude čokoláda tamhle z Ant a bude naprosto bio a čistá, tak to nemá chybu, ale rozhodně ne cukrátka a podobné věci. Takže já jsem se hodně zabýval z toho důvodu, že teďka ministerské orgány vyhlásily poplach na téma česká dětská populace nám tloustne. A všichni o tom jenom mluví a někteří ty oficiální orgánové se snaží něco s tím udělat, ale nakonec to skončí na tom, že vlastně rodiče nemají čas vařit, nemají čas si uvědomit, o čem to je, neumějí, bohužel, protože je to nikdo neučil, oni to okoukali od svých maminek, jejich maminka od své babičky a tak dále a tak dále. A dopadne to tak, jak jsem říkal, že rodiče, nebo respektive já tomu říkám, jaká Katka, taká Katka, to znamená, že se vlastně ty dispozice k nadváze předávají z generace na generaci. Takže to, jak vypadají naše děti, tak většinou bývá důsledek, a to je šokující, důsledek toho, jak vypadají prarodiče. Nikoliv rodiče, ale prarodiče. A ty rodiče ovšem samozřejmě potom tomu pomáhají tím, protože se něco podobného naučili od svých rodičů. Je to prostě systém padajícího problému. Takže když se zamyslíme nad tím, jak to vypadá se současným stavem nadváhy u našich dětí, tak je tady jasný důkaz, že je to tak, že ta pravděpodobnost roste úměrně s tím, jsou-li obézní nebo mají nadváhu rodiče, pochopitelně, protože vlastně to dítě nedělá nic jiného, než to kopíruje. Tady to máte jasně uvedený. Já jsem velkým propagátorem kojení, pochopitelně, protože to je základ dětské výživy nebo základ toho zdraví toho dítěte. Tak to je jedna věc, druhá věc je antikoncepce a tak dále, ale to sem nepatří v tuhle chvíli. Čili tady máte argumenty, o kterých nemůžeme mluvit, nemáme čas, musíme to udělat velmi rychle, ale velmi důsledně. Vy to musíte udělat důsledně. Velmi a velmi důležité je to, jak se stravujete po celý život. Ale co je nejvíc důležité je to, jak se stravuje maminka těhotná s ohledem na to, jaké chce mít miminko.
protože všechno to, co spapá maminka, tak vlastně se profiltruje částečně a dostane se to tomu miminkovi, aby mohlo růst. A bohužel mnohé maminky na to zapomínají, takže prosím, věnujte pozornost shánění informací na téma jsem těhotná, co bych měla jíst, ale nejhorší na tom je, že bych tohle měla vidět už dopředu. Jinými slovy, chybí nám co? Chybí nám osvěta a chybí nám výchova našich budoucích maminek k tomu, jak se mají chovat ve své výživě ve vztahu ke svým dětem budoucím. Samozřejmě, když ta mladá maminka porodí a teďka neví, nikdo ji neučil ani kojit, ani vařit kašičky a takovéhle věci, takže vlastně ona kopíruje takový ty staré zvyklosti, které potom samozřejmě se projeví na kvalitě zdraví toho batolete. Tohle to je jedna ze zajímavých ukázek toho, vy sedíte na veletrhu Evolution, čili měli bychom se starat o svoji evoluci výživovou. Je to z toho prostého důvodu, že sem chodí lidé, kteří mají tendenci být trošku alternativní. Čili slyší na různé humusy, na kvinou, na mladé kokosy, slyší většinou na vegetariánskou výživu. A tady vidíte, že celá česká dětská populace je od narození krmená masem. Tady je to jak na jatkách. Dokonce někteří jedinci, kteří jsou trošku citlivější, tak když uvidí záběry z porážek zvířat a záběry z toho, jak se ty zvířata chovají, nemyslím k lidem, ale jaký je chov, tak nakonec přejdou na vegetariánství nebo veganství, protože je to šokující, ale to je něco úplně jiného. Podstatné je to, že vlastně vás lékaři, jak bych to řekl, inspirují k tomu, že to dítě malinkatý už od 8 měsíců musí mít hovězí polívku, vývar nebo mu koupí maminka konzervičku s telecím masem a tak dále. A tady vidíte důsledky. Vidíte to, že vlastně my naše děti neustále překrmujeme, protože je máme rádi a protože jim chceme všecko dopřát a protože oni vidí reklamy mezi pohádkama na hodně dobré věci. Všichni kamarádi chodí do Mekáče slavit narozeniny, tam dostanou hranolky a tak dále a už to jede. Tady jsem položil otázku, jestli by nebylo dobré pořádat kurzy vaření pro děti už pro maminky, které jsou těhotné, aby se naučili vlastně v tom období vařit, když to bude potřeba. Zájem je velmi malý, vás mohu ujistit, protože je to o tom, že je to velmi obtížně organizovatelné, suroviny stojí nějaké peníze, ta maminka za to musí zaplatit a tak dále a tak dále. Jinými slovy, chybí nám to úderné přesvědčování vás, maminek, nebo vás, veřejnosti, směrem k tomu, jak se má správně stravovat. Tady máte v celém areálu, já jsem strašně rád chodím, protože tady máte tolik příkladů, jak by to mohlo být, tolik inspirace a když už jste tady, tak předpokládám, že ten váš motiv je poučit se, jak by to mělo vypadat. Všimněte si toho posledního červeného textu, protože to je to nejhorší, média v tom dělají takový zmatek, protože jim nejde o nic jiného než o senzace. Prostě všechny možné úlety se okamžitě dostanou do médií. To je neustále i dnes, neustále vás... Jel jsem do Prahy dneska ráno a poslouchám rádio a tam v jedných novinách se mluví o tom, že tam zveřejnili článek na téma nebo rozhovory s pediatry na téma, jak se má pít a tak dále a tak dále. Je to furt dokola. Takže samozřejmě vy, jako posluchači tady toho, co vám říkám,
jste zmatený, nevíte, mám jíst vegetariánsky, je to zdravý, někdo mi říká, že musím jíst jenom maso, přijde někdo a řekne, já držím jenom paleodietu, protože tak, jak se stravoval můj pradědeček tamhle v jeskyni, tak to je velmi zdravé, že jo, protože on byl zdravej, no to bych chtěl vidět. No, tak asi takhle je to dokola. Tak a teďka samozřejmě jsem hovořil o těch doporučeních, které vám matou hlavy, takže ty správné doporučení jsou tady, to si rychle přečtěte, prosím, ale uvědomte si jednu věc a to je to, ta sporná doporučení. To byly špatný vejce, to je špatný cholesterol, to je žádný živočišný tuk, teď vám tady prodávají máslo ghee, to nemá chybu, je to zase moderní hrozně, je to super, ale furt vám budou v novinách a v pediatrických poradnách tvrdit, že je to špatně, že musíte jíst jenom rostlinné tuky. Když si přečtete tu knížku, kterou tady případně můžete si koupit, tak vám můžu říct naprosto odpovědně, že rostlinné oleje pro malé děti ne, ale živočišné tuky, jako je máslo, no s výjimkou kokosového tuku, jako máslo je základ dětské kojenecké výživy. Takže se vůbec nemusíte bát ničeho. A teď je, prosím, jako závěrečným obrázkem, dejme tomu, nebo tím nejdůležitějším je to, co dělat s dětmi, aby byli zdravější, co jim ubližuje. Tady to máte jednoznačně napsaný. Už se o tom dokonce i mluví, že se nemají pít žádné džusy a tak dále, čili má se pít čistá voda, žádný dětský nápoje. Nejmladší posluchač přišel a ten si odnese ty informace do svého života a to bude super. Tak se na to podívejte. Tady to máte jasně napsaný. Žádný tameňáky, žádný plísňový sýry, žádný chipsy a přesně tohleto je to, co se prodává ve školách, co ty děti mají nejradši z jednoho prostého důvodu, že každý lidský organismus má tendenci, já tomu říkám, drogovat. A tou drogou je sůl, čili sůl nad zlato. Druhou drogou je cukr, protože cukr je to, co od vás chce ten mozek. On vám říká, já jsem ve stresu, tak si nedám maso, já si dám nějaký bonbon, něco sladkého, čokoládu. Čokoláda je fantastická, ta slazená čokoláda, protože obsahuje fenyletylamín a to je droga. Takže si dám čokoládu, protože je to afrodiziakum, no nevím, tak jo. Tak prosím, tohle je přesně to, co ty děti naše nemají, nesmí. A tady máte další. A vy mi potom řeknete výborně, ale jedno je jistý. Vy tady píšete všechno, co naše děti nesmí. A co zbyde v tom, co smí? Zbyde velmi málo podle veřejnosti, podle oponentů toho, co tady furt hlásám. Není to pravda, protože kdo se naučí vybírat ze sortimentu vhodných potravin, nemá problém. To není o tom, že když tady něco zakazuju nebo nedoporučuju, takže vy najednou nebudete vědět, co máte kukuť. Co máte jíst, nebo co ty děti mají jíst. A teď vám trošku nadzvihnu mandle. Vám maminkám, vám rodičům, z toho prostého důvodu. Protože my všichni, co děláme, sedíme u počítače, nejenom, že se nehnem, protože sedíme u počítače, ale my nemáme čas uvařit, nemáme čas nakoupit, nestíháme, protože máme nějaké akce a takhle to končí. Končí to tím, že to dítě řekne, já mám hlad, tak si vem něco ve špajzu. A co tam najde? Sušenky, energii zbalenou na cesty a jiné dobroty. Když tady jsou nádherné věci, ale jeste to celý den, ono je to docela náročný finančně. Jinými slovy, lidi, kteří se o sebe starají, tak investují peníze i do své zdravé stravy. Co tomu říkáte?
řekněte svým dětem, že přesně to, co vidí v té reklamě, v té pohádce, takže to vůbec není dobrý, že je to přesně to. Jinak pravidlo zní, cokoliv uvidíte jako reklamu na jídlo v televizi, tak přesně to ne. Protože vy půjdete do Cinestaru a tam dostanete co? Bombu v podobě chipsů, sýrová omáčka, Coca-Cola, půl litr, výhodná cena. Tam není člověk, není tam divák, který nedrobí pod sebe popcorn. Když to vidím, není mi dobře. Šatna tam není, ale popcorn tam je. Můžu vám říct z vlastní životní zkušenosti, že největší problém je v tom, když takhle malý dítě má třeba 12letého pubertálního sourozence, kluka, který už kouká po holkách, ale který hlavně v té partě dělá ramena a který má přesně ty zvyklosti, který jsem popsal dřív, to znamená to špatný. Ano? Musíme končit. A tohle to je další věc. Ode dneška všichni, kteří tady sedíte, tak uděláte zásadní rozhodnutí. A to je, že budete přemýšlet o tom, co si koupíte k jídlu. Slibte mi to, nebo vás odtud nepustíme. Tamhle jsou hlídači a je zavřeno. Dokud mi neslíbíte, že se budete starat o svý zdraví, svojí správnou výživou, tak nepůjdete domů. Tak, a teď jsme právě u konce, nebo téměř, ono je to hodně, a jsme u základních škol. A budeme mluvit o tom, jak my, ještě s Karolínou, která teďka za chviličku přijde, která vám to ukáže na konkrétních obrázcích, tak my se staráme o změnu stravování v základních školách, protože o čem to je? O tom, že to dítě musí jíst zdravě. Vy to platíte jako rodiče, neplatíte moc, takže to moc kvalitní být nemůže, ale dá se to hodně zlepšit. Kdybyste byli tak hodní, tak věnujte pozornost stravování všech dětí, které chodí do základní školy. Takže tady vidíte, že se snažíme o osvětu a to je všechno. A já jsem pozvu svoji kolegyni Karolínu Kalmincerovou. Karolíno, řeší tam nějaký problém. Nestačila spolknout ten hamburger. Takže vítám Karolínu, to je moje kolegyně, to je poradkyně pro výživu, která má snad jedno z nejvyšších vzdělání České republice a ví všechno. Vždyť je to ženská. Dobrý den. Obrázky. Tak děkuji Petrovi za slovo. Já bych vás ráda teď v krátkosti seznámila s naším novým projektem Moderní reálná výživa žáků 2. stupně základních škol, který jsme spolu s mými kolegy v průběhu letošního roku uváděli v život na jedné ze základních škol v Praze. Čeho se ten projekt týká? No, jak jinak než zdraví dětí a hlavně zdravého stravování dětí. Rozdělili jsme ho na teoretickou a odbornou část. Teoretickou část zaštiťoval jako odborný garant můj kolega Petr a byla prováděna formou odborného výkladu, vždycky na určité konkrétní téma žákům, kdy jim Petr vysvětloval ty nejzákladnější pojmy z oblasti zdravého stravování, bez kterých se děti neobejdou. A na ní navazovala část praktická, která byla pod mou patronací a kterou jsem pojala formou takzvaných workshopů. Vy ten itinerář workshopů vidíte tady za mnou a co bylo vlastně naším cílem? Cílem těch workshopů, neboli té praktické části, bylo převést onu teorii do praxe. To znamená, co děti uchopily z oblasti pojmů, to převést do toho reálného života. Naučit je, jak si vlastně mají připravit zdravou snídani, racionální svačinu, jaký nápoj je pro ně vhodný třeba z té nepřeberné škály smoothie,
co je základem pitného režimu a mnoho dalších praktických doporučení. Probíhalo to zhruba podle tady toho itineráře. Začínali jsme s tím, že jsme si představili nějaké konkrétní vybrané suroviny pro děti více či méně obvyklé, většinou neobvyklé. Řekli jsme si něco o jejich původu a o jejich hlavně nutričním složení. No a pak se děti chopily pracovních pomůcek a začaly vytvářet onu zdravou svačinu. Já musím z vlastní zkušenosti říci, že to děti teda ohromně bavilo, že jsou tvůrčí, že jsou chtivé toho poznání, co si mají připravit, protože jestliže jim Petr dá doporučení, co nekonzumovat, tak já jim musím dát praktický návod nebo nějakou alternativu vhodnou. A na to děti slyší. Bavíme se teda o skupině teenagerů, o skupině vlastně těch 12letých dětí, kteří už jsou schopni si sami tu konkrétní snídani nebo jakékoliv malé jídlo připravit. Blok toho workshopu končil ještě, nebo takhle, děti připravili svačinu, perfektně jsme si ji naaranžovali na stoli, protože víme všichni, že jíme i očima, takže i ta kultura stolování je vlastně plnohodnotná a rovnocenná té kultuře jezení. No a pak se vlastně degustovalo, jedlo, diskutovalo, hodnotilo. Musím říci, že ač to byly pro děti pokrmy neobvyklé, zdravé, veskrze racionální, tak vždycky chutnaly. Což ostatně potom sami uvidíte z videozáznamu. No a poslední blok toho workshopu tvořila vlastně jakási edukační vložka, kdy jsme si podle zvoleného tématu vždycky na 4 konkrétních modelových situacích vysvětlili, co se v těle stane z hlediska trávení, když bylo téma pitný režim, co se stane, když vypijeme sklenici mléka, sklenici vody, slazený nápoj nebo třeba energetický drink. Co bylo vlastně cílem těch workshopů? My jsme, a vůbec vlastně smyslem a cílem celého projektu, my jsme se snažili vlastně naučit děti přemýšlet o skladbě stravy. Chtěli jsme, aby si děti dokázaly z té nepřeberné škály potravin vybrat ty potraviny správné, vybrat ty jejich správné kombinace. A protože dnešní děti jsou dneska úplně doslova zahlceni informacemi, ono není problém informaci dohledat, problém je se v nich vyznat, tak jsme jim vlastně chtěli pomocí úplně jednoduchých pravidel, naprosto lehce v praxi realizovatelných, naimplantovat do hlavy takové malé know-how, které pokud oni si osvojí, tak ve finále dokáží o skladbě své stravy přemýšlet, dokáží si sestavit jídelníček na míru vlastním potřebám tak, aby vlastně pro jejich tělo byl přínosný. A to je pro jejich budoucnost obrovský bonus, hlavně pro jejich zdraví, protože se jedná o jejich tělo a o to se v budoucnosti nepostará nikdo lépe než oni sami. A jak jsem jim několikrát zdůraznila, úplně jednoduchou a zásadní věc. Každý máme tělo, které je jenom naše a jehož úkolem je nám sloužit. Ale naším úkolem je starat se o to tělo tak, aby nám sloužilo co nejlépe a co nejdéle. A o to ve finále vlastně jde. Tak já vám děkuji a prosím o ten videozáznam. Ty moderní plasty jsou neškodný a plasty klasického typu obsahují tzv. PCB, čili chlorované deriváty, které se vlivem světla a vlivem toho obsahu té flašky pomaličku rozpouštějí a vás pomaličku otravujou. Myslím, že jsme otravovali my. Je velmi bohatý na zdraví prospěšné tuky. Mléko obsahuje ty 3 makrosložky, bílkoviny, sacharidy a tuky. Dbejte na to, že mléko není tekutina, ale tekutá potravina, čili místní pitný režim v žádném případě nemůžeme doplnit.
Tak my vám s Karolínou oba děkujeme, že jste přišli, protože odejdete bohatí o informace, jak se máte stravovat, a jestli někoho z vás uvidím někde u buřtů, tak si mě nepřejte teda. Mějte se hezky. Hodně zdraví. Pozdravujte svoje děti. Měli tady sedět